Ty jsi to říkal i v jednom z předchozích rozhovorů, že třeba, no takhle jako obecně panuje takový to, že třeba Američani jako neumějí dělat dobrý piva, že? Ale ty si naopak to vyvracel, že Američani umějí dělat dobrý piva, že tam mají spoustu těch malých pivovarů a že právě oni přicházejí s těma inovacema. A tak mě jako zajímá vlastně, jako co jsou třeba ty inovace, co může být novýho, co ještě třeba sem k nám nedorazilo a teď vidíš, že třeba na západě se to jako začíná nějak. No právě už to je teď aktuálně, je to úplně cokoliv, takže už se to nejsem to schopný. Ti tady říct nějakou věc před tady dobou, takovou mám slavnou hlášku, že kyseláče a neipy a že na to nenaskakujem. Tak to jsem říkal tenkrát a je to pravda, to sem přišlo a ta věc je extrémně populární, zvlášť teď třeba ty kyseláče v létě a spoustě lidem to chutná. No nicméně teď je to tak jako úplně neomezený ty chutě. A třeba my, co máme ten nový podnik Automat, tak tam máme takový pokusný pivovar a vlastně zkoušíme úplně všechno od jako největšího úletu. A co teda jsem byl na kanál, protože to se nedalo, tak to bylo pivo s medvědím česnekem. A tak jsem udělal nějakého silného stauta s medvědím česnekem a já jsem jako byl přesvědčený, že to bude fajn. My jsme to chtěli dělat hlavně kvůli párování, protože se jako mě baví hodně párování piva a jídla. A to téma bylo sezónní, nebo respektive vždycky to máme jako na tu sezónu chceme mít a bylo jaro, takže medvědí česnek je všude přítomný v gastru, tak jsem si říkal, že by to bylo zajímavé zkusit do toho piva. A určitě mi ujela ruka, nebo respektive s tím Michalem, s naším sládkým, který se to vařil, tak ujela ruka, to je jeden problém a druhý problém, že to bylo strašně hnusný. Ale tak to jsme nepoužili a to teda a tím jsem ale chtěl říct, že se dá všechno zkusit a některé věci se zase jsou zajímavé. Třeba cacikový pivo jsme ochutnali. Cacikový pivo? Jsme ochutnali v Anglii. Takže a pivo řeckého typu. No, je tam prostě okurka, je tam trochu toho koporu, který někdo ho tam dává nebo nedává. A jsou tam ty mléční kvašení, tam vlastně, že ono to má takovou jako strukturu. A to jsme právě zkoušeli uvařit taky v tom automatu. A to je třeba pivo, který bychom chtěli uvařit i ve velkém pivovaru. No a tím pádem ta odpověď je prostě, že to je úplně neomezený. Ale tak jako kdybych řekl asi generálně, tak to furt platí. To už jsem říkal před nějakou dobou a teď to sem teprve začíná trochu jakoby přicházet, ale u nás jsou ty ležáky. U nás akorát, jak my máme tu silnou a dobrou tradici, tak ono to sem jako nepřichází, že to, ale už se bych řekl, že hodně mini pivovarů třeba neklade takovej důraz, neklade důraz, ale jejich pivo, o kterém hodně mluví, už nemusí být právě nějaká neipa nebo něco takhle hodně zajímavého. Všichni to dělají. Ale spíš už si taky zmíní, vlastně, že ten ležák je věc, o který se teď jako víc baví a už se o ní baví i ty mini pivovary. Ale hlavně teda je to hrozně vidět na tom západě. Jak říkám, tady vlastně to je celkem, nebo tady to je úplně nejznámější pivo, ale na tom západě tam všechny pivovary měly IPU, ale a dneska, když tam člověk přijde, tak to mají taky furt, ale zároveň tam mají ten ležák. A mnohdy je pojmenovaný Praha, Česká, Český ležák nebo něco takového. Oni si teda myslí, že to je jako podobně v Německu, ale je to tam, prostě objevuje se to tam a už to má skoro prostě každý pivovar. A je pravdou, a teď se teda nechci dotknout, doufám, že mě někdo nebude poslouchat z Ameriky, ale že třeba to zase tolik jako oni úplně neumějí, no, bych řekl. V tom určitě my ty některé ty piva máme, nebo ty ležáky čistší, lepší, i vlastně v rámci toho čepování, jak to máme a tak. Tak celá ta kultura je u nás taková jako v tom ležáku zajímavější vlastně. No. A to je to věc, kterou bychom mohli mít zase předávat na ten západ. Což minimálně těma názvama a tím, že třeba oni hodně se tam setkávám s těma výčepníma kohoutama od Lukru, který jsou vlastně v Plzni vymyšlený, vyrobený, vyrábí tady Češi nebo Plzňáci. A v tom světě, když tam člověk přejede tak a dá si to pivo plzeňského typu nebo tam ležák, tak velmi často je čepovaný tady z tohohle kohoutu, což mimochodem je hrozně hezký, když člověk cestuje po Americe a vlastně skoro v každý hospodě, nebo já navštěvuju ty zajímavý pro mě kraftový hospody, ten kohout vidí, no, tak je to taková, jako, říkám, jo, to se vyrobilo. Ty kluky znám, co to vyrábějí, prostě, jo, známe se jako dlouho, tak to je vždycky jako hezký. Si to neumí moc hezky používat, nebo neumí to tolik používat, nedělá to tu pěnu, že u nás to je, že to má tu krásnou pěnu a tam se pivo většinou čepuje bez pěny, že už jenom z toho důvodu, aby ta míra byla vždycky stejně daná, tak. Ale používají ho a my ho tam. Jak jsi říkal tady o těch experimentech třeba s medvědím česnekem nebo caciky a tak dále, tak
jakým tím procesem to musí projít, aby jste to pak dali jako do produkce? Kolik lidí musí vlastně říct, že to je dobrý, aby to dal jako, aby se někomu prodal? Jsou to jako dva lidi, nebo 50? No, Honza Najsládek, nebo já, no. je to asi takhle jednoduchý, no. Nebo takhle ty kluci, co jsou u nás v pivovaru, ale je pravda, že když něco dostanu do pusy a jak řeknu, že to je... Ale máme podobné chutě, jako ten tým prostě i tak je tak sestavený, že tak ty lidi se prostě jsou takový si podobný, že těma chutěma, takže to většinou, že když někomu něco vyloženě nechutná, tak to jako spíš nechutná třeba všem. Není to, že všem to vyloženě nechutná, ale jako nejsme jako, když z toho jeden vyloženě nešťastný, tak to nebývá, že by zbytek byl z toho úplně šťastný a řekl, ty tomu nerozumíš, nebo respektive teď máš zpomatenou chuť, ale to ano, takže jo, a díky tomuhle malému pivovaru zkouším jako strašně moc tady těch tomiam, no, jsme teď zkoušeli vlastně, že je ta polívka, tak je to koření, jsme se ochutnal v Japonsku, jsem ochutnal tomiam drink, který je vlastně na ten lemongrass a tak postavený tady z těchto asijských věcí, a tak my jsme taky s tou vařili pivo, no, a teď to budeme párovat ke krevetám, právě, že zase kluci uvaří krevety, a protože doma je ta polívka, že většinou je s krevetama třeba, tak jsme zkusili takovouhle věc a tak, no. A je docela dlouhý pak ten proces to uvařit v té velké varně, protože prý ty ingredience sehnat ve velkým, nebo relativně velkým, aby se lidi nemysleli, že to je furt 3000 litrů, to je jedna várka, takže oproti velkým pivovarům to je strašně furt malý. No, takže pak to, ale sehnat to i na tady těch 3000 litrů jako je problém, třeba ty suroviny, takže třeba některé věci se prostě, i když jsou super v tom malém, tak se nedají, to pivo se nedá uvařit. A nebo je pravda, že nám něco jako chutná, ale jako říkáme ty brdio, jako není to jako moc velká blbost, nebo něco třeba to v okurkových úzovkách, ty caciky. Tak to je takový, jako, že mě to hrozně chutná, jo? Takže já to tlačím a kluci vidím, že jim to taky jako, je to úplně to, ale že by o tom byli přesvědčení. A zase naopak, oni jsou o něčem přesvědčení a jelikož oni už to teď fakt vařej, tak mnohdy přijdu a oni jdou už to uvařený. A jo, tak to šlo zase rychle. Ale, a tak, no, tak je to. Že někdy ten proces toho malého, i když to je dobrý, do toho velkého je ještě většinou pak bývá dlouhý. No.